Dobrý večer. Teď volám na tebe, policajti, ty budeš do píči. To tady byli policajti, protože jsem je volala teď. A ty skapel za rána. Ty budeš ty kurvo jedno. Pane veliteli! More! Težo! Ještě. Pizzo. Ty vole. Vy mi rozpíte okna. Máte z toho radost? Dobrý večer, moje jméno je Vrhel. Počkej, nenažraný. Stará svině. Nešaj na mě. Ty chodule, ty šlapko. Já piča byla, že jsi mu dala piču. Zavře si máš ty krávo. Piča, piča, piča. Pane veliteli! Kurva, aleluja! Ty chodule, ty kurvo jedno. Vy mi rozpíte okna. Blbá skapaná. Co jsem tomu udělala? Ty chcípáko. Větnamskej. Ty zmrdejde, vymrdanej. Rakovinačnej. Co tu kameruje? A co kameruješ, puzara? Težo! More! Težo! Vole. Pane veliteli! Tady nic nechce! Vybiju! Máme sprdele, máte jak štěstí valachy. Kokedy nenažraný. Puzara! Pane veliteli! More! Težo! Ještě. Pizzo! Ty vole. Pane veliteli! More! Težo! Ještě. Pizzo! Ty vole. Že proti ty cigánům nic nebude. Teď volám na tebe, policajti, ty budeš do píči. Ty chcípáko! Větnamskej. Ty zmrdejde, vymrdanej.